Jak hacknout Matrix, abys vydělával 10krát víc a 10krát rychlejš než ostatní. Chceš vědět, jak na to? Tak si přestaň hrát s mobilem a poslouchej. Jedná se o naši tajnou metodu, díky který jsme se dostali z nuly k 100 000 ziskům. Ten hack spočívá v tom, že si najdeš mentora ve svém oboru a jednoduše budeš kopírovat všechny jeho činnosti v praxi. Pak už stačí jenom zmáčknout copy, paste a seš milionář. Tak to samozřejmě není, ale jednoduše pokud budeš kopírovat někoho, kdo vydělává 100 000, myslíš, že se na těch 100 000 nedostaneš a jediná věc, kterou musíš udělat, je aplikovat všechny jeho činnosti a poznatky v praxi. A než začneš scrollovat dál, ať už se věnuješ tradingu, copywritingu, dropshippingu nebo třeba resellu vstupenek jako my, pamatuj si jedno. Buď se na to rozhodneš přijít sám a zaplatíš za to svým časem a možná i penězi, nebo zaplatíš někomu, kdo už tyhle problémy vyřešil za tebe a tím akceleruješ svůj růst. Je to jednoduchá matematika. Pokud začneš vydělávat 50 000 korun měsíčně už za 90 dní díky kurzu za 10 000 korun, je to win-win pro obě strany. Ale samozřejmě, pokud neinvestuješ nic, furt budeš na nule. Tato strategie není žádná raketová věda, ale funguje. Pokud tohle pomůže aspoň jednomu člověku, stálo to za to. A co ty? Budeš furt bloudit ve světě online biznesu, nebo si najdeš biznes, který funguje a najdeš lidi, kteří opravdu vydělávají. Připoj se k nám do Discordu a najdeš tam víc info.